Čus lidi, já jsem Legion 33 a dneska vás vítám u Subway Surf hry a dneska tady budeme hrát. Nevím, jak to mám jinak říct, prostě jsem trošku jo, tak asi můžeme začít. Napište mi dolů do komentářů, co byste chtěli, abych si zahrál za hru. Fakt, vy to vůbec nepíšete, i když možná tam nejde moc psát. jo. Dneska bych si chtěl koupit nový skin. Jo, nový skin. Protože nový skin by měl stát 40 000. A já mám 20. No tak to úplně nenašítříme. Ale třeba, kdyby třeba těch, aspoň těch 20 000 můžeme, no třeba těch 25 000 můžeme našetřit. Jo, a koukněte se určitě na můj short, kde otvírám Pokémon balíček. Jsem v tom shortu neřekl, co je to za balíček, jakože jaký druh. Je to astral. Je to astrálka, takže, abyste věděli, otvíral jsem astral. Astral and Radiance. Ježiš, já jsem ňouma. Nevadí. Půjdeme dál. A jo, koukněte se tam, lajkujte. A ještě bych vám něco chtěl říct mimo hru, že pokud dáte na tom Pokémon balíčku to Pokémon balíčku, jestli tam dáte dva lajky, teda tři lajky, to už tam možná je, nevím, tři lajky, tak budu otevírat Elite Trainer Box. Elite Trainer Box, jo. Jestli tam bude do neděle, do téhle neděle, jestli tam budou tři až, dáme čtyři? Dáme tři nebo čtyři lajky? Víte co, tak dáme čtyři lajky, jestli tam budou do této neděle, tak otevřu Elite Trainer Box. A nemám co k tomu říct jinak. No možná ho otevřu, i když nedáte to, protože já bych fakt chtěl otevřít. A možná ho otevřu na video a možná ne. To uvidím. Třeba... Víte co? Otevřeme tři balíčky na video, jo? Zbytek nic. A pak vám ukážu, co nám padlo a můžeme zase jít na smrt. tak trošku jsme chcípli. Tak, zkusíme. Koukněte se na skiny. No tak mám... Já mám 39 000 a já jsem to vůbec nepostřehl. Ne, já chci mý. Tak, co si koupíme? Ne, nemá, ne. Mám zdrohé. Taky mám zdrohé. Drahé. Když to nemám, ale vypadá hezky. Ten není drahý, ten je mega hezký, to bych klidně za 100 klíčů bral. Ten je drahý jak něco. Tenhle taky. Já chci něco za 40 000 nebo 50. Oh! Zajda! Oh! Zajda! Juhu! Tak to si možná koupím. Na tuto máme, ale nechcem ji. Na toto taky máme, ale nechcem ho.
Toho to máme. Ježiš, to je levno. A tady už jsou ty dlasky, ne ty speciální za ty věci. Tak koupíme tohoto zajdu. Krajdu zajdu. To je ten bodybuildu. Jo. A napište, co bych si měl koupit za Pokémony. Možná budu, asi budu otvírat Pokémon Go. Tak víte co? Dáme, budu hodnej. Víte co? Nebudu. Budu nebo nebudu? Teď nevím. Otevřem jeden z Pokémon Go a dva z toho Edit Trainer Boxu na video. Jo? Zbytek ne. Jinak jeden z Pokémon Go. A kdyby nám tam padl ten Radiant Charizard, tak to by byl najetý. A nebo kdyby nám tam padl ten to Reverse Holo, které se dá sloupnout, a za ním je Ditto. Víte, co myslím, ne? Víte o tom vůbec? Že v jednom v Pokémon GO balíčku vám může padnout Reverse Holo, ale ono se dá sloupnout a zatím je speciální secret Ditto. Doufám, že nám to padne. Ukaž? Hej, našli 370 korun. Tak, to bude stačit. Protože za 70 korun našetříme 20, kolik to bylo? Počkejte, kolik mám peněz? Ne, no tak už máme nad. Nevadí, já jsem chtěl mít přesně 40 tisíc, tak jsem schválně chcípl. Teď. Ne, já nemám pořád, to je špatný. Ne, víte co, tak našetříme 8 coinů. Raz, dva, osm. A teď se koukejte. Přesně 40 tisíc! Tak, a co je tady? Co nám tady svítí jednička? What? A tady. Nice. Tak jdem koupit ten skin už. Jej, Frank. Počkej, to chci vidět, jak sprejuje. On ten pěkně skáče. On je nějak malej. No, je stejně velký. Jeva, pak. Co jsem to, na co jsem to klikl? A znova. Pum, ten mani mano, ten mani namo. Dobře. Juhu, para, pa, pa, para. Řekněte mi, co bych si měl zahrát za hru. Klidně můžu zase hrát zpátky BMXko. Jestli jste neviděli ty videa s BMXkem, tak se určitě koukněte. Je to dobré. Klidně tam napište, jakou mapu fakt bych si měl koupit. Jeva. Hej, no tak toto bude... Yeah, hej, já mám climber. Just ten money my number. Počkej, co mi to padlo? Tato věc. Tady tato věc. Chci tady tuto věc. What? Chci ten, toto chci. A. Jo, tak... Asi u dalšího videa zas čus.